požár bytu, ještě k tomu v takovémto rozsahu a v panelovém domě, kde je tuším v tom jednom vchodě 21 bytových jednotek, je poměrně zásadní událost nebo poměrně vážná událost. Samozřejmě v momentě, kdy ten panelák je obydlený, nebo respektive je tam těch obyvatel v tu danou domu relativně hodně. Takže jo, je to tak, my jsme tam byli relativně rychle, to protože je to na družstevce, to znamená asi kilometr jakoby jízdy, což na druhou stranu nám, jako pro nás je trošku handicap, taková krátká vzdálenost, protože nestihneme se úplně, nebo stihneme, ale máme podstatně méně času na to se v tom autě připravit k tomu, vlastně na co jedeme. Tak konkrétně, pokud se jedná o takzvaný požár, který je uzavřený, což bytový požáry jsou, tak my potřebujeme se vybavit spoustu materiálu. Ten hasič na sebe musí nasoukat dýchací přístroj, připravit si masku, zapojit to do sebe, musí mít vysílačku, musí mít svítilnu, na sobě kuklu, přilbu, kompletně vybaven, všechno, co má mít, tak aby měl nasazen správně. Takže ten kilometr jízdy, a možná na družstevku to ani není kilometr, tak není úplně moc času. Nicméně kluci to trénují, takže myslím si, že z auta vystoupili tak, jak úplně mají, to znamená, byli připraveni okamžitě jít jakoby pomáhat do toho domu. Velitel té první jednotky, která přijede na místo, v tom pátečním případě jsem to byl já, tak musí tu situaci vyhodnotit. Ty informace, které dostal, tak si potvrdí, nepotvrdí a začne provádět takzvaný průzkum. On ten průzkum provádí na začátku toho události, provádí ho v průběhu celé té události a pak ho provádí úplně na závěr. A ten počáteční průzkum, který visí na tom veliteli první jednotky, která přijede na místo, tak je asi nejdůležitější v tom, aby opravdu tu situaci vyhodnotil tu vážnost, zadal prvotní rozkazy, pokyny k tomu, co jeho jednotka má dělat a samozřejmě informoval operační středisko o tom, co potřebuje dál. To znamená zvýšit stupeň poplachu, povolat další síly, povolat speciální techniku a tak dále, tak dále. Na místo se postupně dostavila spousta lidí, techniky, spousta jednotek i dalších složek integrovaného záchranného systému. Je to o tom, že samozřejmě tam nejsou všichni hned. Jak jsem říkal, ten velitel v zásahu, který v první chvíli je ten první velitel na místě, potom ho střídá velitel z jednotky, která má právo přednostního velení, což v našem případě jsou profesionální hasiči z Blanska. Předají si ti velitel informace, pak už ten zásah nějakým způsobem řídí společně. To znamená, každý ten velitel jednotky dostane nějaký potom specifický úkol. Nicméně, konkrétně v tomto případě, ten pátek, když jsem v podstatě viděl a ověřil jsem si ty informace, že opravdu hoří v bytě v pátém patře, že nad tím bytem jsou osoby, které nemůžou se přes ten požár dostat ven a že mě z domu vychází osoby, které kašlou, jsou prostě z toho zničení celku a tak dále, tak automaticky žádám operační středisko o zvýšení stupně poplachu, minimálně z toho důvodu, že budu potřebovat víc dýchací techniky, protože je to jeden z požárů, který jsem teda zažil jich málo tohoto typu, kdy ta chodba toho paneláku byla zakouřena v podstatě od přízemí, byť hořel až v pátém patře. Standardně u těchto zásahů se dá říct, že ten dýchací přístroj si asi může nasazovat o patro, o půl patra níž, v tomto případě to nešlo do toho baráku v podstatě vejít, takže toto bylo celkem zarážející a i to bylo pro mě avízo, že těch dýchací techniky bude potřeba víc. My na prvním autě, na prvním voze na Skány máme 6 kusů dýchacích přístrojů plus nějaké náhradní lahve, což je na ten první prvotní zásah. Dejme tomu, že to vydrží zhruba na 20 minut pro jednoho hasiče. Záleží na tom, jak je velká ta zátěž, což je v tomto případě poměrně velká, protože se musí dostat s vodou až do 5. patra. A musí taky vytáhnout nebo evakuovat, zachránit lidi, kteří jsou nad tím požárem. Ale zpátky k té otázce teda. Takže kdo tady všechno byl, tak v tom našem případě samozřejmě operační středisko vysílá první stupeň. První stupeň pro Adamov jsou jednotky z Adamova, profesionální jednotka z Blanska, jednotka z Vranova a jednotka z Bílovic nad Cvitavou. Tyto jednotky přijedou v drtivé většině případů s prvním vozem. To je takový ten základ. Plus, pokud se jedná o požár výškové budovy, tak je vysílána ještě výšková technika, což v našem případě byl žebřík a automobilový žebřík. A také je poslán velitelský automobil s velitelem Čety z Blanska, který pak ten zásah přebírá a řídí. Takže to je vyslání toho prvního stupně, to znamená toho úplného základu, který přijde. Jak jsem říkal, vracím se zpátky v té smyčce. Velitel, který vyhodnotí na místě, že toto stačit nebude, tak si požádá operační středisko o zvýšení stupně, popřípadě o pár jednotek z toho druhého stupně. V našem případě se jednalo o to, že jsme chtěli celý druhý stupeň, to znamená dalších 6 jednotek navíc. Cestou našeho operačního jsme v podstatě hned žádali na místo vyšší počet posádek zdravotnické záchranné služby. Takže když to podtrhnu a sečtu, tak úplně v tom prvotním základu jednotky z druhého stupně, každá přijede s cisternou, minimálně s jednou, Adamov přijede s dvouma, protože má první i druhý vůz, jakoby cisternu, přijdou dopravní automobily, které vezou třeba další materiál.
V našem případě vyjel i technický automobil, kde máme materiál pro otvírání bytů, když se do nich nemůžeme dostat. Z Blanska přijel první vůz, přijel automobilový žebřík, přijel velitelský automobil, následně pak z těch ostatních jednotek teda cisterny, zdravotnická záchranná služba a co se týká věcí navíc, tak ještě jsme povolali na místo takzvaný evakuační autobus, kterým disponuje hasičský záchranný sbor Jihomoravského kraje, a to je přesně z toho důvodu, že ti lidi, kteří odchází z toho domu v podstatě a kor v tomto počasí večer v zimě, když mrzne, tak se nemají většinou kde schovat. Takže jedním z cílů je za prvé jim zabezpečit nějaký tepelný komfort a vůbec se někde zhromáždit. Druhým z těch cílů je, aby nám úplně se nerozutíkávali někam pryč, protože my od nich budeme potřebovat v blízké budoucnosti, v průběhu té události, nějaký další informace. Například, jestli tam někde není něco nebezpečného, jestli jsou opravdu z toho bytu všichni venku, z těch ostatních bytů a tak dále. U toho výčtu techniky, když se třeba takhle jdu tou ulicí zpátky, tak si uvědomuji, že jsme ještě povolali tzv. Protiplynový automobil z Brna ze stanice Líšeň, který nám pomůže právě s tím dočíslením, s tím doplněním dýchací techniky. Takže ať jsou to dýchací přístroje kompletní, nebo popřípadě výměna lahví. Jo, protože těch dýchacích přístrojů opravdu bylo na začátku potřeba hodně. Ten kouř je opravdu jako jedovatý, toxický. Tam v podstatě dva nádechy jdete k zemi, třetí nádech umíráte. Když to přeženu, ale opravdu toto úplně nepřeháním. Takže proto dýchací přístroje jsou úplný základ. Na sídlištích je problém. Je problém s parkováním, který sebou ale nese jakoby problém při zásahu, kde je potřeba víc místa. Když se podíváte na ty záběry, které jsou tady z tohoto požáru, tak třeba ustavení výškové techniky na té družstevce není úplně ideální. Ten žebřík prostě nedosáhne všude tam, kam může. A konkrétně v tomto případě, kdybychom potřebovali, aby dosáhl z druhé strany, tak tam se vůbec nedostane. Tam v podstatě není žádná nástupní plocha pro požární techniku vůbec a pro jakýkoliv vozidla taky ne. V tomto nám celkem zásadně pomohla třeba městská policie Adamov, která dostala v podstatě rozkaz nepouštět na tu ulici žádná civilní vozidla. A když se na to podíváte zpětně, tak opravdu my jsme zabrali de facto celou tu ulici od té družstevního toho konce až po dům služeb. Konkrétně v tomto případě. Já přijdu na místo jako velitel, vidím, že mám, nebo vím o tom, že mám požár v pátém patře, byť ho třeba nevidím, protože on byl z druhé strany. Samozřejmě já si ten barák oběhnu, poté co vydám nějaký prvotní pokyny, vydám ty pokyny a pak samozřejmě musím nějakým způsobem, a to každý velitel, nejenom já, tak musí vyhodnocovat, jestli vůbec to, co jakoby si vymyslel a co jeho lidi provádí, jestli funguje. Takže toto se děje, to je takzvaný průběžný průzkum a probíhá v té hlavě toho velitele jakoby neustále, říká se mu rozhodovací proces velitele zásahu nebo velitele obecně. Jde o to, že v momentě, kdy já tam takhle přijedu a vidím, že mi teda lidi vybíhají z paneláku, že se mě kouří v podstatě od přízemí až po sedmý patro, dostávám informaci o tom, že hoří v pátém patře, že to je byt v plném rozsahu, respektive hoří v podstatě tak, že se tam v tom bytě nenajdete místo, kam byste mohli vejít. Evidentně vidím, že nejsou zavřeny dveře do toho bytu, protože je zadýmená celá chodba právě až od přízemí až po to sedmý patro. Standardně bývá zakouřeno od toho patra, kde hoří vejš. Tady je to opačně. To ještě družstevka má velkou výhodu do jisté míry v tom, že se dají otevřít balkony podél jakoby chodby, že to není úplný jakoby komín. A dostávám informaci o tom, že v sedmý patře nad požárem jsou lidi zavření v bytech a samozřejmě potřebujeme dostat pryč, protože ano, některé dveře do bytu těsní a dá se tam dýchat úplně v pohodě, některé dveře do bytu prostě netěsní a ten kouř se tam dostává. Ten kouř je v tuto chvíli poměrně agresivní, on je horkej. On ten kouř, když opouští to místo požáru, může mít klidně 600 stupňů Celsia. Samozřejmě pak chládne, ale klidně si dovedeme představit, že na vrchu bude mít 150-200 stupňů Celsia v pohodě a je schopný zapalovat další věci, které jsou na té chodbě, což pak třeba stěžuje ten postup těch hasičů. Nicméně zpátky k té otázce, vždycky se odvětvím, ale snad se vždycky dopídíme toho, co chceme. Tak jde o to, že když vidím tady ty informace, že mě tam hoří, mám na vrchu lidi, tak já samozřejmě hasiči posílám dovnitř, nebo ne já, ale prostě hasiči musí dovnitř. Hasiči vejdou do baráku a nejsou vidět. A v tu chvíli se může zdát, že se nic neděje. Ono to nějakou chvíli trvá, než my, jakoby, ať jsem, každý zkuste doma, dejte si ruku takhle před oči, nebo ty oči zavřete a běžte jedno patro po schodech kolem výtahu nahoru. A to ten panelák samozřejmě znáte, že jo? My ho tady v Adamově taky známe, víme, tušíme, jak ta družstevka vypadá, že kolem výtahu je možnost natáhnout hadice, že ti kluci v podstatě poslepu táhli hadice od toho, řekněme poslepu, teda od toho 1,5 až 2 patra,
do toho pátého, kde narazili na hořící byt. Tam začalo probíhat hašení, to znamená, že řeknou si o vodu, strojník, který tam je, tak jim pustí vodu do hadic, probíhá komunikace po radiostanicích. Ti kluci sedí vedle sebe, oni na sebe vůbec nevidí. Tam opravdu oni musí, ten, kdo je na tom říkám na proudu, říkáme jim číslo 1, číslo 2, tak ti dva hasiči v podstatě musí opravdu být na kontakt, oni o sobě nevidí. Tam, když jeden udělá půl metra krok někam jinam, tak ten druhý ho ztratí a v podstatě ho nemůže najít. Je to opravdu situace, kdy nevidíte vůbec nic. A situace taková, že dýcháte vzduch z lahve, v momentě, kdy vám ten vzduch došel, nebo jste si tu masku strhli, tak je průšvih. Takže velký průšvih. Takže to dojdou do toho pátého patra, to samozřejmě zabere nějaký čas. Mezitím ten velitel si vydal tento pokyn, ví, že mu to probíhá, že hasiči ho informují průběžně o tom, že kde jsou, co dělají, že teda potřebují tu vodu. My se dozvídáme o tom, že v patře jsou lidé, v šestém patře jsou lidé, v sedmém taky. A prioritní věc, naprosto prioritní je záchrana těchto lidí. Což v tuto chvíli jsme samozřejmě zahájili hned od začátku, že tu skupinu, která šla dovnitř, tak jsme rozdělili na dvě části. Jedna teda prováděla hašení a chlazení toho prostoru, aby jsme jakoby dál nezhoršovali situaci na té chodbě. A druhá skupina šla zachránit lidi do patra, v podstatě do toho sedmého patra. Tam víme, že byl chlapec, který komunikoval ale mobilním telefonem se svým otcem, kde já jsem zase měl informace, že jakoby žije, že je relativně v pořádku, že může dýchat. Hasič, který za ním přišel nahoru s dýchacím přístrojem, to vyhodnotil lehce jinak. Ono to dýchání už, jako samozřejmě klub dýchal, ale to prostředí nebylo, takže byste tam úplně mohli dýchat. V tom bytě prostě ten kouř byl, ten kouř se tam dostal jak netěsností na dveřích, tak se tam dostal potom oknem, balkónem, jak to z toho pátého patra nejdřív z jedné strany, pak z druhé strany do toho bytu se dostávalo. Takže tam teďka je vyhodnocení situace takové, že ano, já mám hasiče v sedmém patře, vylezl tam s dýchacím přístrojem na obličeji, to znamená, že spotřeboval minimálně půlku toho vzduchu. Je tam s klukem, který potřebuje ale taky vzduch, takže se střídají o masku, což je celkem kritická situace. Zkouší nasadit vyváděcí masku, jenže vyváděcí maska je opravdu na to, co tady leží přede mnou, je opravdu na to, abyste to nasadili a utekli pryč. To znamená, že by nasadil tomu klukovi a hasič se svou maskou a prošli by dolů do přízemí ven. Jenže v momentě, když jdete ze sedmého patra do přízemí, tak jdete kolem toho pátého patra, kde hoří a kde prostě teploty jsou nesnesitelné. Jsou nesnesitelné pro hasiče, kteří jsou v zásahových oděvech a ochráněni nějakým způsobem. Natož dítě, nevím teďka, jak byl starý ten kluk, 10, 13 let, netuším, tak asi těžko s ním můžete projít kolem toho bytu. Takže nastává situace, kdy na vrchu mám teda dva lidi, mají jeden dýchací přístroj, to je jeden civilista, jeden hasič. Pod ním má teda probíhá hašení a nějakým způsobem je potřeba zorganizovat tu záchranu. Takže samozřejmě už vím, že na místo mě přijíždí teda velitel čety, přijíždí mě tam výšková technika, ustavuje. Takže chci jenom říct, že ano, může se to jevit a dokonce jsme zaznamenali na Facebooku nějaké informace nebo povzdechy nad tím, že hasiči, že to dítě tam bylo dlouho samo a tak dále. Není to pravda. No, to je naprostá priorita pro každého velitele, pro každého hasiče, který přijde na místo, je záchrana lidí. Ten byt klidně ať zhoří, když to řeknu, když to přeženu, ale musíme dostat ty lidi ven. Takže to si myslím, že se povedlo, celkem bylo 7 zachráněných, nevím teďka, jestli ten počet evakuovaných byl 34. Jo? Ten rozdíl mezi evakuací a záchranou je takový, že u té záchrany opravdu aktivně my musíme přistoupit k tomu, že toho člověka musíme nějakým způsobem dostat ven. Ta evakuace je taková, že jim řeknu pojďte ven a oni jdou sami ti lidé. Tak to je jakoby rozdíl mezi evakuací a záchranou. V tom bytě byly 3 děti. Ty děti, když zjistili, že hoří, tak zkusili alarmovat sousedy. Sousedi zkusili hasit, že ten požár toho pokoje už byl v takovém rozsahu, že prostě civilista bez ochranných prostředků, bez vody, v podstatě s kýblem vody, není schopen udělat vůbec nic. Takže vzali, tuším, psa a utekli pryč. Což je asi jediný správný postup. Pokud zjistím, že nejsem schopen to uhasit, odcházím. Utíkám z toho prostoru pryč. Prosím vás, zavřete dveře za sebou. V tomto momentě zabráníte tomu kouři, aby šel do té chodby, do té společné chodby. Pro nás pak to otevření těch dveří není úplně jako bezpečný, ale my už si s tím poradíme. Samozřejmě oznamuji na tísňovou linku, ideálně na 112, kde tu informaci přijímá příslušník hasičského záchranného sboru a je schopen okamžitě ji distribuovat jak policii, záchrance, tak samozřejmě hasičům, těm, kteří pak jedou jenom na místo. Jedna z výhod jakoby místních hasičů je vždycky ta, že mají trošičku větší přehled o tom, jak vypadají ty objekty v tom městě nebo v té obci, v které působí. Takže si dovolím říct, že všichni, co tady jsme jako u naší jednotky, tak tušíme, jak vypadají paneláky na Komenský, na Sanové, jak vypadají paneláky na Družstevní, na Neumannce, prostě toto víme.
všichni z nás jsme chodili tady do školy, nebo většina z nás, takže tušíme, jak vypadají objekty základních škol, víme, jak vypadá MKS a tak dále. Pro horší je to třeba už s fabrikou, kde se to mění, kde se mění majitel a tak dále. Nicméně u těch složitějších objektů, jako je třeba tady Galvanovna, tak máme takzvanou dokumentaci zdolávání požáru, kde je i nějaký situační plánek, kde ten velitel jakoby tak nějak tuší zhruba ty dispozice objektu. Co se týká toho požáru pátečního, tak tím, že to byla družstevka, víme, že jsou na patře 3 byty, ten počet pater si spočítám, tak relativně jednoduchá konstrukce, tam není nic složitýho. Trošku jsem se děsil toho skleněného pláště na výtahové šachtě, tam jako doufám, že to sklo je jako bezpečnostní a že se nerozbije, protože když ten hasič tam jde po čtyřech, plazí se tím schodištěm nahoru a má na zádech kovovou tlakovou lahev, tak jako může to vysklít. To jenom doufám. A my, když nevidíme, tak máme termokameru k dispozici, to zná ta termokamera, nám v tom hustým kouři trošičku naznačí, jak vypadá ten objekt. Samozřejmě není to úplně stoprocentní, ale jsme schopni i třeba vyhledat oběť, že vidíme tu siluetu té postavy tam. Takže termovizi máme k dispozici. Přes plošinu byli zachráněni dva obyvatelé, je to teda jedna ta paní z 107. patra, která byla řekněme v levém bytě a potom ten kluk s hasičem, který byli vpravo, ti přeběhli právě do toho levýho, kam dosáhla plošina a odtam byli teda zachráněni. Těch dalších pět zachráněných tak bylo pomocí vyváděcích masek po schodišti dolů. Pokud by tam byla imobilní osoba, tak on by ten postup byl do jisté míry stejný. Asi bych v tu chvíli musel poslat navrch víc hasičů jak jednoho a tu imobilní osobu by nějakým způsobem transportovali do toho vedlejšího bytu, naložili do koše plošiny. Ta plošina, nebo ten automobilový žebřík, štafle, teda, jak tomu říkáme, tak by je snesli dolů. My tu jistotu máme až v momentě, kdy do každého bytu se podíváme. Tam přesto v podstatě nejde vlak, tam si nemůžeme dovolit jakoby neotevřít byt a nepodívat se, jak to tam vypadá. Těch důvodů je víc. Samozřejmě asi není úplně nutné otvírat následné byty v přízemí, kde je velká pravděpodobnost, že jediným poškozením bude tekoucí voda. A máme jakoby víc času na to, vzhledem k té pravděpodobnosti nějakého zdravotního postižení vevnitř v tom bytě, víc času na to vyhodnotit. Ale co se týká bytů, v našem případě 5., 6., 7. patro, bezpodmínečně se tam musíme podívat těch bytů, jestli tam někdo je nebo není. Ta situace je možná těžko představitelná, ale lidé mají různé zdravotní problémy. A může nastat i situace, kdy zdravý člověk prostě jenom tím šokem, že vedle něho hoří bytě, tak bude mít nějaký zdravotní problém a my se k němu musíme dostat. Byť nebude přímo zasažen tím požárem nebo těma splodinama, opravdu musíme ty byty vidět. Další důvod je, že a to se týká bytu nad požárem i bytu teda na tom patře, kde hoří, tak musíme vidět, jestli náhodou v tom bytě nemáme nějaké skryté ohnisko šíření požáru. Protože my si budeme myslet, že OK, cajk, jsme uhasili, odcházíme, máme odvětranou chodbu, už se tam dá chodit, dejme tomu i bez toho rýchačáku. Ale pokud by tam bylo někde něco skrytého, typickým příkladem to může být ve stoupačce, že se nám ten oheň někde jakoby schová a tam si chvilku žije, než dostane nový impuls, nový kyslík a rozhoří se. Takže my musíme mít jistotu i z tohoto důvodu. Takže samozřejmě zase, když půjdu po těch prioritách, tak priorita vím, že tam nemám lidi, ale potřebuji taky vědět, že tam nemám nějaký šíření požáru. To se stát může. My máme rozpoznáváme zhruba tři typy šíření požáru. Ten požár se může šířit tím kouřem, o kterém jsme se tady bavili. To znamená, že ten horký kouř nám zapaluje po té cestě, kudy jde, nějaké další věci. Mimochodem, teda, když jsme u toho, tak ta intenzita je celkem jasně vidět na tom baráku, kdy my i jakoby v nižších patrech máme popraskané na chodbě okna, což jako je jasný, že ta intenzita toho požáru byla opravdu vysoká v tom daném místě, což pravděpodobně je způsobeno tím, že jakoby ten požár nebyl zachycený úplně v začátku. Ta intenzita požáru byla vysoká, je to říkám vidět na těch tabulkách, které jsou popraskané na těch balkonových dveřích, co jsou na chodbě i v patře jakoby níž, o půl patra níž, což je, aby vám prasklo okno, taky musí tam být vystavený silnému teplu nebo silnému tepelnému záření. Takže to je jedna cesta šíření požáru, je ten kouř, proto to, byť to vypadá jakoby někdy blbě, ale my se jdeme podívat i na střechu, jestli na střeši nemáme někde na těch střechách, které jsou ze dřeva, nebo tam jsou jiné hořelé materiály, které můžou se roztíkat nebo mění svoje vlastnosti v průběhu toho tepelného namáhání. Dalším typem šíření je nějakým, říkáme tomu vedením, to znamená, že pokud máme barák prošpikovaný kovovýma záležitostmi, jako jsou rozvody topení, tak
víme všichni, že ten kov celkem dobře sdílí teplo, takže v momentě, kdy se mě rozpálí radiátor v jednom patře, tak klidně i o patro níž mě může to teplo zapálit něco, co je zrovna u té trubky toho radiátoru položeného a může mi začít hořet v bytě, kde bych to třeba nečekal. A pak máme nějakou radiaci, to znamená čistě to teplné záření, ale to se nám daří celkem dobře srážet teda jakoby tou vodou. Jedna z věcí je, že což úplně nejde podchytit, protože samozřejmě ti lidi jsou v diskomfortu, to znamená, jsou, nemají oblečení na sobě, že utíkají z prostředí, který je ohrožen na životě, takže výjdou ven v podstatě v pyžamu, nebo já nevím, to je jedno, a výjdou do prostředí, kde je minus 5 stupňů, takže asi nebudou stát před vchodem, navíc před vchodem stát nemůžou, protože by zavazeli těm záchranným pracem tam. Ale ideální varianta je, pokud se pak někde zhromáždí, třeba v jiném vchodě nebo někde a jsou tak nějak pohromadě, protože potom i to sdílení informací mezi zásahem a těma obyvatelama je lepší. Takže pak se samozřejmě můžeme až na tom víc klidu doptat, jak to vypadá v těch bytech, jestli mají klíče. My se tam určitě půjdeme podívat do toho bytu a pokud ty klíče máme k dispozici, tak je to super. No. Ale vím, že někdy dojde k tomu, že prostě opravdu a zrovna v těch momentech, kdy se do toho bytu musíme podívat jakoby ASAP bez prodlení a zároveň u toho probíhají další 3-4 věci paralelně. Záchrana lidí, hašení, do toho organizace toho místa zásahu dole, zajišťování dýchacích přístrojů, odklánění dopravy, posouvání techniky, protože prostě potřebuji ty štafle, ten žebřík dostat blíž třeba, tak musím tu techniku přeskupit. Byť na to myslíme ze začátku, že nám k těm výškovým barákům přijede ten žebřík, takže nezacpeme hned cisternama ty nástupní plochy, ale některé cisterny necháváme bokem, tak když se nám ty lidi jakoby rozutečou, tak potom se blbě zhání ty informace. A to jsem chtěl říct, že opravdu, když někde to hrozí nějaké to prodlení, tak ten byt prostě musíme vidět. Nedá se nic dělat. Tak to je, chápu to, že vzniknou škody. Ty škody samozřejmě vzniknou, jak tady tím někdy násilným vstupem, tak ty škody vzniknou požárem samotným. Tím chci říct, že ty škody prostě vznikají samozřejmě naším zásahem, ale oprávněně samozřejmě. Pak vznikají tím požárem, vznikají vodou, která se hasí, teda, což zase hořelo v pátém patře, ale paneláky neobyvatelné je od přízemí až nahoru, skrz třeba vodu, která nateče do elektrorozvodu. Jo. Ono to uhašeno, my potom u těch požárů rozeznáváme takový, jakoby dvě fáze. My se dostáváme do fáze lokalizace, to znamená, že ten velitel zásahu, když jakoby řekne, že má lokalizovaný požár, tak je to o tom, že všechny ty síly a prostředky, což jsou ti hasiči a ta jejich technika na místě, tak už jsou dostačující množství, už nám nehrozí nějaký rozšíření toho požáru. A s tím, co tam na tom místě mám, to znamená v tomto případě plná družstevní ulice, techniky a lidí, tak s tím, co na místě mám, už ten oheň jakoby doplácám, už to dohasím, už budu mít vyřešeno jak záchranu lidí, evakuaci, tak všechno ostatní. A od tohoto okamžiku může docházet, dejme tomu, k redukci těch sil. To znamená, že zase asi to pozorní lidi zaznamenali, že asi začali postupně tu techniku přeskupovat tak, aby někteří mohli odjet. Asi bylo zbytečné tam držet soběšice z druhého stupně, nebo respektive ten jednotky z druhého stupně, zase mohli teda jít domů, popřípadě, aby mohli vyjet k nějaké neudálosti. Takže když už tady na místě nejsou potřeba, tak odjíždí. Což zase díky občanům teda, že byli benevolentní nebo tolerantní a umožnili nám tu techniku tam otáčet, uhnuli zvoz se svýma autama a tak dále. Takže to je jedna věc, nějaká ta lokalizace toho požáru a potom je likvidace. To znamená, že už je to 100% tak, že ten oheň nehoří, máme uhašeno, máme vyřízeno, ta událost je zlikvidovaná, ale ty jednotky stejně ještě na místě zůstávají, protože se nasvěcuje to místo požáru, pomáhá se vyšetřovatelům, zjišťují se následní škody a tak dále. Jo. Samozřejmě už mezi tím probíhá nějaké zhromáždění těch osob a poskytnutí náhradního ubytování, kde zase příslušníci hasičského záchranného sboru, kteří se zabývají ochranou obyvatelstva, tak mají k tomu nástroj, aby nějakým způsobem poradili vedení města, jak sehnat náhradní ubytování, jak ho zajistit, popřípadě s transportem těch lidí. Nakonec tuším, že takových lidí bylo dohromady 5-7, kteří byli rozvezeni do nějakých náhradních ubytování, jak panem starostou, tak potom hasičem. Popřípadě byly poskytnuty nějaké prostředky, tuším na spaní, aby vůbec se mohli někde složit hlavu. A takže to všechno se týká toho zásahu, nicméně jsme ve fázi likvidace, ty jednotky odjíždí.
na tu poslední fázi tam zůstal de facto jenom ta jednotka z Blanska, z Adamova. I ten žebřík se v podstatě mohl zbalit a jet sloužit do Blanska, kdyby cokoliv vzniknul na okrese, tak aby byl k dispozici. A potom teda, když už i my odjedeme a vracíme se zpátky, tak ta práce rozhodně nekončí, protože to jsou další hodiny a ono se to nezdá, ale opravdu práce. Tak když začneme u toho hasiče, tak ten hasič je špinavý jak čuník a má na sobě všechno toxické, to, co tam nabral. Když na některých fotkách je možná vidět, jak ti hasiči vypadají, ti, kteří byli úplně v té první linii a co mají na sobě všechno nazbíráno, to musí vyprat, to se musí vyčistit, vydezinfikovat nebo prostě odtoxikovat, jak to mám říct česky trochu. A to zabere nějaký čas. Musíme dát dohromady veškeré prostředky, které jsme použili, takže jsou to hadice, zase jednak očistit, usušit, konec konců to auto musíme vybavit znovu těma prostředkama, které máme, takže my nemáme na zbrojnici hadice v regále jenom tak, ale máme tam proto, že když jedny pověsíme na sušení, tak druhý musíme do toho auta prostě dostat, naskládat. Další věc je dýchací přístroje. My musíme naplnit lahve znovu. To znamená, že a neplníme je tady, plní nám je kolegové buď v Blansku nebo v Brně, profesionální kolegové. Takže zase musím těch 13 lahví, které Adamov vydýchal, vzít, naložit do auta, odvést na stanici do Brna, kde mě to kluci naplní. A zase dovést zpátky, ty dýchací přístroje poskládat, musí se vyčistit. Masky se musí vydezinfikovat, není možný tu masku samozřejmě použít znovu. Takže to je opravdu hromada jakoby následné práce. Asi to nebudu vyjmenovávat všechno, protože jsme ty hodiny pak tady strávili spolu. Ale je to opravdu spousta práce, kterou musíme ještě udělat. Takže de facto můj páteční požár z mýho pohledu končil v sobotu večer, kdy, jak říkám, jsme zajišťovali ještě odvozy tlakových lahví a ještě do teďka v podstatě, a jsme tady dneska je pondělí a ještě kluci perou zásoby oděvy. Samozřejmě mají k dispozici pračku, sušičku tady na zbrojnici, protože nechceme, aby tyto věci tahaly dom, kde by následovala nějaká sekundární kontaminace, úplně zbytečně. A co se týká té pomoci od spoluobčanů, tak je to o tom, že v tu danou chvíli je tam nějaký velitel zásahu, popřípadě jeho velitele, kteří jsou mu k ruce. A to jsou ti, kteří musí říct, teď bych potřeboval něco. Teď potřebuji pohnout s autem, teď bych potřeboval, nemáte doma někdo, já nevím, plácnu náhradní inzulín, protože ten tady někdo kolabuje a potřebuje ho a tak dále. Ale do té doby, dokud si o to jakoby hasiči neřeknou, tak nabízet pomoc je, nechci říct, že je kontraproduktivní, ale v tu chvíli zatěžující, protože ten velitel má opravdu v hlavě 1524 úkolů v jeden okamžik a nemůže přemýšlet o tom. Samozřejmě, v momentě, kdy ta pomoc se začne nabízet, tak je schopen, až už má dost lidí a jsme někde v té fázi mezi lokalizací, likvidací a potom, tak je schopen vyčlenit nějakého příslušníka, konec konců od toho je i ta ochrana obyvatelstva, který třeba je schopen tu pomoc nějakým způsobem jakoby se sumarizovat nebo evidovat a po případě pak jako nabídnout dál, ale určitě v ten daný moment nějaká pomoc, o kterou si neřekneme, tak ji ne, že nepotřebujeme, ale v tu chvíli nejsme schopni jakoby ani pomoct. Na druhou stranu v podstatě na místě zásahu ten civilista jakoby nemá co dělat, samozřejmě hlavně z těch bezpečnostních důvodů. Ono se to nezdá, i to, že tam leží hadice, v kterých je natlakovaná voda na 7-8 atmosfér, pohybuje se tam ta technika, pohybuje se tam třeba to rameno toho, té žebříkové sady, to jsou poměrně nebezpečné situace, tím hasiči se v tom pohybujeme, takže tak nějak jako víme, tušíme, kde nám hrozí nějaký riziko, ale ten civilista, když dojde k prasknutí té hadice, tak může dojít k dalšímu zranění, úplně zbytečnému, který pak třeba zatěžuje ten zásah jako takový, že ukáže to nějaká komplikace, kterou samozřejmě umíme vyřešit, ale je zbytečná. Takže v tomto případě spíš je lepší, když civilní obyvatelstvo je někde zpovzdálí. Pokud má zásadní informace pro nás, tak určitě ano, tak ty potřebujeme, například, jestli v tom bytě někdo je, není a tak dále, tak ty, pokud si jsme schopni zpracovat ty informace, tak si je vezmeme, za to určitě díky. A jinak pokud jsou někde zpovzdálí a sledují ten zásah, tak to je asi pro nás v tu chvíli jakoby nejlepší řešení, nejlepší situace. O tom důvodu probíhají nějaké spekulace, samozřejmě to vyšetřování má teďka na starosti kriminální policie a jsou k dispozici specialisti z našich jakoby vyšetřovacích odhasičů, co znamená takzvaní příslušníci, kteří se zabývají zjišťováním příčin požáru. Ti jsou k ruce policii a to konečné stanovisko, proč začalo hořet, jestli to byla technická závada, hra dětí s ohněm nebo nějaká nedbalost, popřípadě
cokoliv jiného, nějaký přírodní jev, což v tomto případě asi nebyla, bouřka, která by to zapálila, tak to, ten verdikt bude pak na policii České republiky. Základem je zkusit uhasit, nejde to, beru telefon, volám 112, utíkám pryč, zavřu sebou dveře, to je asi ideální varianta. A pokud se mi nepodaří utíct, tak se schovat někde. Zavolat na tu tísňovou linku 112, 150. Pokud jsem někde schovaný a nemám třeba možnost zavolat, nebo jsem to nestihl, nebo ten telefon mám někde v místě, kde prostě se už nemůžu dostat, se říká o vystrčí nějakou hadru ven z okna. Jo, my se podíváme na ten panelák, na ten barák a když vidíme okno, v kterým je z okna visí kus hadry, prostě cokoliv, rifle, tričko, kus peřiny nebo prostě nadla, tak my víme, že v tom okně je člověk, nebo že v těch prostorách je člověk. A zase je to pro nás informace, jdeme tam, jdeme si pro něho. Bez té přípravy to prostě nejde. To je neoddiskutovatelný fakt. Ten výcvik, to školení, jak nějaká čistá teorie, tak hlavně teda praxe a úplně ideálně praxe, řekněme, nechci říct na reálných jakoby záležitostech, ale na těch modelových situacích, které se co nejvíc přibližují tomu reálu. My v Adamově se scházíme jednou za 14 dní, vždycky ve čtvrtek na 2 hodiny. Nějakým způsobem se školíme, popřípadě organizujeme ty výcviky. Většinou nás můžete vidět v ulicích, že někde si hrajeme, ale ono to tak opravdu jako v té skutečnosti je. Takže si tady někde casnujeme nosítka po strání, tak to neděláme, protože se kloužeme, ale je to opravdu o tom, aby jsme ty nosítka uměli zajistit, aby jsme to správně udělali. Konec konců ona chůze s nosítkama lesním terénem, kde vám leží 80-kilový člověk, tak jako není úplně jednoduchá, nějaká koordinace pohybů a informace mezi těma sičama je důležitá. Spojení, jo, výcvik školení a výcvik v tom, jakým způsobem komunikovat u toho zásahu, je důležitá věc. Tady toho spojení bylo poměrně hodně u toho paneláku. Naštěstí ještě nebylo to, že bychom museli se třeba rozdělit na dvě frekvence, ale těch informací tady chodí od toho bytu směrem k veliteli mezi jednotlivými cisternama, od k evakuačnímu autobusu a k protiplynu a všichni mají vysílačku a všichni slyší, všichni můžou něco říct, ale jsou na to nějaký pravidla. A ty pravidla, pokud se dodržují, a jsou to někdy, to vypadá jako naprostý detaily, ale jsou zásadní ty detaily. To je úplně to stejně, jako když kolikrát hasič koulí očima a říká si, vlastně tady učíš jako zapínat zip na botě, je to zásadní věc. Je to detail, který ten hasič možná v tu chvíli nevnímá jako detail, ale v tom komplexu, to znamená v tom momentě, kdy opravdu ho mám poslat do bytu, kde hoří, je důležitá věc. Jako. Je to nasazený palečnice na rukách, umět si nasadit rukavice, umět si nasadit kuklu, na tu kuklu masku. To všechno jsou věci, které jsou jednoduché, ono je zvládnete. Když si teďka tady spolu sedneme, tak to za 10 minut budeš umět, ale ty musíš mít tu rutinu v sobě. Prostě ty už potom, až stojíš před tím panelákem, kde hoří, tak se nemůžeš jako přemýšlet, jak jsem to dělal nebo nedělal. Ne, to musí nasadit ten nasič a jít. A musí to mít nasazený bezpečně a perfektně. To, jak si nasadí dýchací přístroj, že si zapne všechny popruhy, dotáhne si je tak, jak má, že si ho posadí víc na ty bedra, než to na ramenách. To jsou detaily, které ho pak třeba rozčilují v průběhu toho zásahu a štve ho prostě popruh tady na rameni, místo toho, aby se soustředil na to, co má dělat, tak ho furt řeší kraviny. Takže opravdu ten výcvik i v těchto detailech je důležitý a samozřejmě cvičíme teda i nějaký komplex, ale začínáme na detailech, přecházíme do toho komplexu a je to vidět, že hasiči se nám tady fenomén mění, takže když přichází hasiči noví, tak sledují, zjišťují co a jak a samozřejmě to neumí, nemůžou ani umět všechno ještě, ale postupem se to učí a tím drillem a tím tréninkem prostě se dostanou do toho, že mají pak nějakou jistotu a u toho zásahu ta jistota v těchto věcech je důležitá. Musím ze sebe říct, že mám štěstí na to, že mám skvělou partu, skvělý tým lidí za sebou, bez toho by to prostě nešlo. U toho zásahu v pátek bylo 14 adamovských hasičů z 18, takže dejme tomu celá jednotka, 80% jednotky a šlapalo to. Tam, když samozřejmě ano, někde se nám něco zadrhne, to je asi všude, to je obrovský mechanismus, takový zásah, kde nemusí všechno klapnout úplně na první dobrou, ale klapne to. A i to, jak ti kluci, a to musím pochválit, a pochválím je rád, a řeknu jim to samozřejmě osobně, byť už se tak stalo, tak jim to ještě zopáknu a její vedení města to zopáknu. To, jak fungovali samostatně, to je úplně ten mazec prostě. Za mě je to super, perfektní tým a sladěný. Takže když já jsem pomyslel na to, že potřebuji dostat hadici tam, tak ona tam byla. A když jsem já na něco zapomněl, tak to prostě věděl nějaký jiný kolega, který šel a udělal to a pak mě informoval, hele, odkudnil jsem ti dopravu. Věc, která je třeba banální, já jsem na to nemyslel, protože jsem řešil úplně jiné věci,
Ale šel hasič a v podstatě zaukoloval městskou policii, nebo poprosil městskou policii, aby nám odklonili dopravu. A úplně jako banalita na první pohled, ale zásadní věc jakoby v tom výsledku. Takže to, jak ten tým fungoval u tohoto požáru, a více my takhle fungujeme, doufám, že při všech zásazích, tak je zásadní a jsou opravdu na to hrdé, že mám takovýhle tým jakoby lidí k ruce. Co tak se s tím vyrovnáváme? No právě tím, že je taková dobrá parta lidí, aspoň si myslím, že je dobrá, to tak cítím, tak se o tom popovídáme, pokecáme, uděláme nějakou srandu, rozebereme to u piva, prostě tak, jak standardně se to děje, a to je asi to nejlepší. Tady v tomto případě, a to si pojďme jako říct, se v podstatě nikomu nic nestalo. Odskákal to jenom majetek. To je super. To je prostě úplně jiná situace by byla, kdyby tam někdo zůstal v tom baráku. To bychom se tady teďka takhle nebavili s lehkým úsměvem na rtech asi, ale tento zásah dopadl velice dobře, si myslím. Z toho pohledu, jak mohl dopadnout jinak.